Dobrodružství Tandera a Bleska. První díl. Pojď, Flora, dobře. Půjdeme si dneska projet na koních? Dobře, tak nejdřív si osedláme, ne? Ale dneska pojedeme bez sedla, ne? Dobře. Tak ještě pod břišačkem, ne? Tady máš jeden. Jo, já si vemu ten druhý. Tak. Hezky. Osedlat. Po osedlání. Já už jsem, a co ty? Jo, já jenom chviličku, ještě potřebuji něco zapnout. Jasně. Už jsem s Tanderem. Můžeme jet? Jo, můžem. Jedem, Hany? Jo, jedem. Kluci krokem, jo? Hezky. Šup. A kam pojedem? Pojede tamhle rovně? Dobře. A nebo pojedeme tam. Tak dneska pojedeme rovně. Dobře. Ještě, že tady můžeme být, že? Jo. Tak, jsme tu, Hany. Nepůjdeme do téhle džungle? Jo, můžeme jít, ale co kluci? Já nevím, můžou jít domů, nebo se můžou jít proběhnout. Dobře, tak jdu se sednout. Jo, já taky. Tak kluci, běžte. Jdem tady na pastvinu. Jo. A já si lehnu. Já taky. Tak, jdeme, ne? Promiň. Jo. Tak jo. Já pořád padám, víš. Hej, nejduchý do mě. Jo, jdem. Ale co vevnitř? No, tak to nevím. Budeme akorát tak špinaví. Ale můžeme si tady povídat. Jo? Tak si to budeme povídat. Ježiš, sarajs. A nebo můžeme vylézt nahoru. Jo, tak bude dobrý. Já jsem panda, takže umím dobře líst. Dobrý? Jo. Zůstaneme tady. Jo. Budeme si povídat. Mezitím. Tak doufám, že dneska voda poteče. Hezky se lehnu. Jo, taky doufám. Teče! To je super. Jo. Hezky schladit. Mezitím u Flory a Hany. No a to bylo strašně super, že? Jo. No tak doufám, že se něco holkám nestalo, nějak by nám zavolali, ne? Jo, tak ale už půjdem, ne? Za koňma. Jo, půjdem. Půjdem se okoupat, jo? Máme strašně špinavé nohy. To je hlíny. Jo, tak ale jdeme za koňma, ne? Oni jsou určitě u vody. Jo. Já je tam vidím. Jo, já taky tam. U té řeky. Tak jdeme. Uí! Uí! To je super! Jo! Uí! A už jsem se konečně umyla. Jo. Flora, že pojedu s Tanderem projet, jo? Jo, jasně. Tak já jdu, jo? Jo. Pojď, Tandere, jedem. Zatím čau. Čau. Hop. Pojď. Pojedeme tady, přestávka. Na chvíli se teďka hezky vyřádil. Tak si na tebe lehnu. Tandere, pojď jedem. Tandere, podívej na tu hezkou jahůdku. To je tak nádherná. Jen bych si ji dala. Ale musíme jet, pojď. To je tak nádherný den na výšku, takové hezké kytky.
levandule a včeličky. Mhm. Čau, Flora. Čau, to už jste tady? Jo. Tak už pojedeme domů, ne? Jo. Tak, konečně jsme tady, že? Ale bylo to super. Jo. A já doufám, že se vám toto video líbilo. Zanechte like či odběr a koment. Dole do komentářů něco napište. A někdy vám zase příště natočím druhý díl. Takže doufám, že se vám video líbilo a zatím čusík.